to nenatáčíš. Jo, už jo. Okay. Take two. Ty by mi maminka viděla. Ty to jde. Jde to? Vždycky to něco. Jo. Pane bože. Chceš to taky zkusit? Už nemůžu. Vedle. Jakub si hraje. Dejte Jakubovi kladivo. Tohle mi ale fakt přijde jak nějaká scéna z Big Bang Theory. Akorát kdyby přišel Sheldon, tak by ti řekl, že jsi úplně blbej a ukázal by ti ten botat. Ona je ještě jedna šlachta, která to dělá prý tady na Achilovce. Ne, fuj, prostě tě na Achilovce to nedělej, jo. A druhá noha.